V letošním roce slaví Žižilice na pomezí Středočeského a Královéhradeckého kraje 700 let od povýšení na poddanské město. Vděčí za to Dětochovi z Třebelovic, družiníku krále Přemysla Otakara II. Po dalších 200 let pak byly centrem samostatného panství, než jejich význam začal v 16. století upadat. Dodnes tu zůstala řada historických památek, o něž pečují členové místního okrašlovacího spolku. Za návštěvu stojí i blízké okolí s několika cennými přírodními rezervacemi a tak si je projedeme na kole. Trasa našeho výletu vede mírně zvlněnou krajinou podél dolního toku řeky Cidliny. Už v 8. století tudy procházela takzvaná Jantarová stezka. Na ní vznikla trhová ves, která se stala základem dnešních Žiželic. Jejich historii mapuje muzeum v barokní radnici uprostřed náměstí. Z exponátů bych vás ráda upozornila na toto hedvábné mešní roucho z poloviny 14. století. Na hedvábí ho zlatem a stříbrem vyšívala Kateřina z Wartenberka, manželka stavitele Žiželického kostela a majitele zdejšího panství Petra z Rožumberka. Z 18. století pak pocházejí tyto dva rozsudky potvrzující, že zdejší soud měl i právo hrdelní. Zajímavostí jsou i sukně zvané žiželačky, které se zde tkaly v 19. století. V té době se jednalo o žádaný obchodní artikl, který zajišťoval místním domácnostem značný výdělek. Exportovali se od nás do celého Rakousko-Uherska a kvalitní byly tak, že je mohla nosit i vnučka jejich první majitelky. Nejstarší památkou města je kostel svatého Prokopa. V roce 1347 ho nechal postavit zmíněný Petr z Rožmberka. Z jehož času se dochovala lomená okna presbytáře. My pokračujeme do Končic, které na Žižalice přímo navazují. Končický kostel svatého Stanislava, který zanikl po požáru v roce 1726, stával pouhých 150 metrů od toho žiželického. Existence dvou takto spolu přímo spojených sídel je u nás poměrně neobvyklá. Z bývalého kostela se dodnes dochovala jen tato dřevěná hranolová zvonice z roku 1672. O 100 let je pak starší zvon, který ve zvonici visí. V roce 1576 ho ulil kutnohorský zvonař mistr Ondřej Kotek. Zdobí ho reliéfní postavy a český nápis s letopočtem. Název 3 kilometry vzdáleného hradiška je odvozen od hradu, zaniklého už v 16. století. Místní obdélníková náves je velká a dokládá, že kdysi tu mělo vzniknout město. K rybníku Proudnice hned za obcí se vydáme prozkoumat přírodní rezervaci. Byla vyhlášena v takto intenzivně zemědělsky využívané krajině na rozloze 26 hektarů k ochraně zachovaných vlhkých luk přecházejících do nížinného slatiniště. Na ně se pak váží i specifické rostliny, konkrétně zde je to několik druhů chráněných orchidejí, nebo kriticky ohrožené bahní pampelišky. To bylo konec konců i důvodem, proč se území stalo v roce 2009 evropsky významnou lokalitou systému Natura 2000. Chráněný je taky sousední Žižalický les. V něm se zase daří kriticky ohroženému motýlovi hnědásku osikovému. U nás byste na něj nikde jinde nenarazili. Pozornost si zaslouží i raně středověký mohylník z 8. století. Velmi dobře je zde patrno těchto 12 kruhových nebo oválných mohyl uspořádaných ve dvou řadách ve směru od východu k západu. Kolem 4 z nich jsou také patrné vyhloubené příkopy. Při archeologickém průzkumu bylo zjištěno, že jejich konstrukci tvoří ve většině případů hlinitý plášť, v některých ale byly zjištěny i kamenné prvky tvořící věnec, dlažbu nebo obložení hrobu. Náš výlet zakončíme v Choťovicích na břehu Žehuňského rybníka. Místní kostel Panny Marie pochází ze středověku, ale dnešní podobu získal až v polovině 19. století. Od něj se dá podél Cidliny dojet až k jejímu soutoku Slabem. Tuto část trasy si ovšem necháme na příště.